Koncertech skladby jednak z nového alba, jednak z alba debutového, ale také převzaté skladby, ať už populárnější nebo čistá klasika od Chopina přes neznámé skladatele, jako je třeba Cecil Chaminade. A určitě kromě klavíru se posluchači mohou těšit na úžasné prostředí. Jednak jsme vybírali sály v nádherných architektonicky zajímavých budovách, ať už je to pražský kostel svatého Vavřince, olomoucká kaple Božího těla, ale i další budovy. Bude to osvětlení, které by mělo korespondovat s jednotlivými skladbami a mělo by podtrhovat tu atmosféru. A budou to i svíčky a další v podstatě kulisy, které přispívají k obsažnosti a pomáhají předávat nějakou emoci, kterou ta hudba má. Instrumentální hudbu, tak věříme, že v podstatě ten přístup, kdy do velké míry klasickou hudbu představujeme spíše na formátu populárního turné, tak věříme, že zaujmeme nejenom posluchače klasické hudby, ale i posluchače populárnějších žánrů a myslím si, že každý si tam najde něco svého a určitě se doufám do té hudby i zamiluje. Thank you.